Tak já jsem tu jarní sezonu bral hlavně tak, že v klubu zůstávám z důvodu, abych prostě přispěl tím, čím jsem mohl přispět k, řekněme, nápravě té zpackané podzimní sezony, což se nám všem neúplně podařilo, protože ten herní projev ani kvalita některých utkání z naší strany, včetně hloupých inkasovaných gólů, tam bych řekl, že jsme pokračovali v tom trendu z podzimu, ale naštěstí v tom posledním zápase se nám podařilo prostě tu sezónu zachránit a já jsem prostě tu za sebe osobně tu jarní sezónu bral tak, abych si odpočinul chvilku od trénování, abych zjistil, jestli víceméně chci funkcionářit anebo dělat trenéra. Teď prostě cítím, že pokud bych se k té trenéřině nevrátil v krátkém časovém horizontu, tak by se mi do ní už těžko pak naskakovalo a během jara jsem dostal několik kontaktů, několik nabídek a nakonec jsem se vlastně rozhodl odejít a zase zkusit jinou štaci v roli trenéra. V Trnave vám ponúkali aj vyšší manažerský post. Nelákalo vás to trošku? Tak já s panem Pórem mám naprosto korektní vztah a mohl jsem pravda působit v klubu dál a tak, jak vlastně s Vladem jsem včera mluvil, tak víceméně dveře mi tady v klubu zůstaly otevřený do budoucna, kdykoliv se budu chtět vrátit. Takže i za to děkuju, za takovouhle projevenou důvěru a co se týče toho vyššího postu, já si myslím, že se podařilo několik věcí počínaje příchodem Jurija Rábka, který sebou přivede, bych řekl, zase jiný lidi, kteří to tu můžou oživit. Postupně přijdou i do managementu 2-3 noví lidi a že ten Spartak si může žít ten příběh beze mě a já zase můžu jít zkusit, řekněme, práci do jiného klubu. Ty České Budějovice, v čem byly pro vás zajímavější než ty ostatné ponuky, které jste mali? Tak já jsem takový blázen svým způsobem. Do Bohemky jsem šel jako trenér pro ligového manšaftu, kde jsme skončili 8. a Bohemka se stoupila. Mě zajímal ten příběh Bohemky fanoušků. Nakonec jsem tam prožil krásný 3 roky a Budějky se mi vždycky líbilo. Líbilo prostředí, líbil stadion, líbilo město, nakonec kousek od Budějovice i můj otec narodil, takže asi tam nějaký kořeny budou, ale v klubu pracovali někteří lidi, s kterými jsem se neúplně stotožňoval a teď řekněme, ten klub vidím, že se vnitřně mění, proto i to, že spadli do druhé ligy, mě v tuhle chvíli od té práce neodradilo, kontaktovali mě vlastně zástupci klubu, Martin Vozába, který tam teď dělá ředitele, i Karel Poborský jako zástupce majitele a řekněme, celkem rychle jsme se dohodli na podmínkách a naší spolupráci nic nebrání. Jste známý milovník vín, Budějovice se preslavili skôr tým pivom, tak presedláte z moku na jiný mok? Tak já se těším, hlavně, že si užiju i tam mimo jiné. Budějovice mají pěkný okolí, pěknou přírodu, je to kousek prostě do kopců a věřím tomu, že prostě si tam najdu po tréninku dostatečný prostor na relax a na to, aby prostě opravdu to náročné trenérské řemeslo byl člověk schopný dělat bez prášku, tak jak jsem zjistil, tak spousta mých kolegů místo vína používá prášky, takže já radši to víno, ale určitě si myslím, že dneska vinařství Československa se natolik zvedlo, že dobrýho vína je všude dost a abych zase nevypadal jako alkoholik, mám víno rád, ale všeho s mírou, proto jsem třeba tady hráčům jsme rychle odjeli, aby jsme nebyli s nima v tom šílenství, protože na to už dávno jsem se vybláznil, abych druhý den se z toho chtěl probírat. V Trnave jste působili 2 roky, co se vám tak nejvíc zapísalo do paměti z těch pozitivních věcí? A tak já jsem určitě rád, že jsem tady mohl působit i v tom dobrým, co bylo loňskou sezónu, i v tom špatným, co bylo letošní sezónu, protože mě to, řeknu, velmi obohatilo a i si myslím zase obrnilo směrem do budoucna. Poznal jsem spoustu zajímavých lidí, poznal jsem atmosféru tady v Trnavě,
zase, když budu pozitiva, tak jednoznačně asi v český manšaftu holko těžko se budu dostávat k nějaký pohárový účasti. My jsme si užili krásných 12 zápasů v pohárové Evropě, na to se asi nedá zapomenout. Na zápasy jako Levski, Lokomotiv, Moskva, Steaua Bukurešť, to mi z hlavy určitě nevymizí. Určitě skvělí fanoušci v době, kdy se dařilo fantasticky. Já děkuju těm, co podporovali tým i v době, kdy se nedařilo, i přesto, že to pro ně nebylo jednoduché fandit celý zápas. To my jsme Spartak a dívat se na to, jakou hru třeba my produkujeme. Takže klobouk dolů, smekám hluboce před fanouškama, který Spartak neopustili v době, kdy se nedařilo a ještě byli ochotní hráčům pomáhat svýma hlasivkama. To, že občas už ta míra přetekla a i si zanadávali jak na management, tak na hráče, to si myslím, že už prostě asi k tomu i patřilo, protože ta sezóna opravdu byla z naší strany bídná, my se nemáme prostě na co vymlouvat, takže ta sezóna se hrubě nepovedla a to je to negativum tady toho mýho působení, ale na druhou stranu řeknu, že asi to všechny, včetně mě, vybízí k nějakému zamyšlení, asi se tady někde prostě dělá dlouhodobě chyba. Já pevně věřím i po debatách s majitelama klubu, že vědí, jakým směrem by Spartak měl jít a že vědí, že pro nový stadion, který tady má být, je potřeba vybudovat ten klub zevnitř úplně, řekněme, nově a úplně jiným způsobem. Co byste vy osobně poradili klubu, aby robil jinak? Tak já bych hlavně poradil fanouškům tady v Trnavákům, vám, zbytečně si z fotbalu někdy děláte peklo, je to prostě jenom fotbal pořád. Někteří byste kvůli tomu pomalu vraždili, jste ochotní vtrhnout do kabiny, tam nemáte co dělat. Někteří se prostě chováte jak hulváti a zbytečně ten fotbal negujete. Znovu opakuju, je to jenom fotbal, jsou to emoce, vášeň, tak tomu patří, ale vy tady žijete v Trnavě a navzájem se ovlivňujete a zbytečně si berete radost ze života tím, že přemýšlíte o fotbale a o podvodech ve fotbale a o tom, jestli jeden druhýho ovlivnil nebo neovlivnil. Já bych vám, hlavně divákům, zkázal, užívejte si trošku víc fotbalu a trošku víc se radujte jenom z té jednoduché pointy, že to je fotbal. Co se týče směrem k managementu a k šéfům, tak já říkám, jestli lidi tady dávají do fotbalu takové prostředky, jaký dávají, tak já si myslím, že ty prostředky se prostě dají využít líp a klub musí najít cestu, aby schopní lidi v managementu klubu prostě ty peníze, jak bych to řekl, majitel prostě musí udat tempo, majitel pan Por musí udat jasný směr, kterým ten klub chce víc, kolik peněz chce investovat a co a jakou kvalitu za ty peníze chce mít, jak v lidech hráčským kádru, tak v lidech v managementu. Jo, proto i řekněme, já odcházím, mohl bych se tady držet jako klíště, protože je mi tady, řeknu, relativně dobře a vytvořil jsem si tu určitou pozici, jsem za to i velmi dobře zaplacený, určitě jsem za to zaplacený líp, než budu zaplacený v Českých Budějovicích, ale říkám, někdy to není o penězích, je to o pointě a určitě jsem se tady nechtěl držet jako klíště teplýho místečka. Dneska je to na Vladovi, aby dal jasně najevo přes počínaje příchodem Jurija Rábka, pevně věřím, že přes Dušana Kekettyho do představenstva klubu a je tady Marek Ondrejka, velmi pracovitý člověk, další lidi a pevně věřím, že Spartak prostě se díky této sezóně vybuduje znova, vybuduje silný. Jedna taková futbalová otázka, je to už možno klišé, ale zaujal vás na Slovensku alebo případně v Trnave některý hráči, kterých byste si věděli představit pod sebou v Českých Budějovicích? Tak já už jsem si psal dneska s Martinem Vyskočilem, který má tu smutnou událost. Tady některý lidi na tribuně ho zbytečně negujou za to, že řekněme jeho projev někdy není fotbalový, takový bojovný, ale já říkám, kdybych si vzal jednoho jediného hráče od teď z Trnavy, tak je to vždycky Vysky, kterýho jsem si bral na ty štace, kde jsem byl, když jsem si ho mohl vzít. A pevně věřím, že Spartak Trnava o něj nebude v brzké době stát a já si ho budu moct vzít do Budějovic, protože je to srdcař a na rozdíl od některých hráčů, který vypadají jak srdcaři a vevnitř jsou to panenky, který sledují jenom sami sebe, tak Vysky byl vždycky týmový hráč. Někdo ho má třeba v kabině plný zuby, protože on do všeho rejpe, ale je to 100x lepší, než když je ta mrtvá ryba, takže já jenom vzkazuju Trnavákům, vyhoďte Vyskyho co nejdřív, já na něj čekám v Budějovicích a chtěl bych ho tam co nejdřív mít u sebe. Děkuju vám všem za podporu a vidíme se třeba zase za rok.